vínky. Chyť mě, najdi, uzři, pokud se to dá. Jsem všechno, co si poctivý muž vyčítá. Rowan Williamson. Před obědem jsem se zpravidla umýval, zvláště po manipulaci se zářícími strojírenskými součástkami. Patřila mi celá toaleta na katedře, pokud jsem si odmyslel mírný zápach po jejím posledním uživateli. Hladinu růžového tekutého mýdla, které by si zasloužilo doplnit, čeřil nějaký kroužící objekt. Zatlačil jsem na plošku trysky čirého plastového dávkovače. Do sevřené dlaně mi skanula trocha vonavé, mazlavé tekutiny a potom i plácející se hudýnka, hudýnyho rybka. Světlej růžové odstínu, než u nich bývá obvyklé. Dlouhá byla na šířku dvou prstů, tenká byla jako kreslený panáček z čárek a připomínala by úhoře, kdyby neměla plápolající hřbetní ploutev a ocas, který uměla složit a přitisknout ke kluzké kůži, takže jí v podstatě zmizel a tím jí umožnil proniknout těmi nejniternějšími průměry. Proto ta narážka na kouzelníka Houdiniho. Ještě před nedávnem by byl objev rybky v tekutém mídle něčím, co by si vysloužilo označení zázrak, ale tohle se mi stalo už po třetí během dvou týdnů. Zachoval jsem se humálně, odšrouboval jsem kový uzávěr dávkovače a potvůrku vrátil do jeho přirozeného prostředí, přičemž jsem si zapsal za ucho, že bych měl školníkovi připomenout, aby do dávkovače doplnil mídlo. Někteří lidé by takovou svíjející se havěť spláchli do umyvadla, ale to podle mě bylo surové. Tvor, který žije a dýchá v mídle, pravděpodobně nepřežije ve stejně odporných podmínkách jako zlatá rybka. Domníval jsem se, že tomuhle konkrétnímu exempláři chybí k naprosté spokojenosti jen o pár centimetrů více prostoru k pohybu. A proč se nechovat hezky k nepochopitelné fauně? Co jsem se tak doslechl od ostatních, na toaletách po celém kampusu se žádný z těchto tvorečků nepokusil byť jen na zkoušku zahryznout do lidské pokožky. O tom, čím se ve skutečnosti živí, nebylo možné ani spekulovat, pokud jim tedy mídlo nebylo vedle domova i potravou. Dávkovače se nicméně nikdy nevyprazňovaly příliš rychle, to bych mohl dosvědčit. Stejnou záhadou bylo, jak je bloudivé, exogenní živočišné druhy mohly vůbec infiltrovat. Lidé z údržby přísahali, že z obrovských velkoobchodních balení do těchto nyní už de facto akvárií nelili nic cizorodého a non-stop kroužící tělíčka začala na růžovělou takutou hmotu čeřit vždycky až několik dní po doplnění. V téhle souvislosti se nabízelo snad tisíce otázek. Ovšem pro mě byla tahle mršná rybka, naložená v půl litru mídla a celém sarkofágovém moři hádanek, neuvěřitelná především v tom smyslu, že její přítomnost nevyvolávala mezi lidmi žádný zájem. Přece jsem nemohl být jediným členem fakultního pedagogického sboru, kdo se zamýšlel nad jejím geografickým zařazením. Zpravodajská média, univerzitní publikace, spousty blogů i internetová stránka radnice města Provence na téma růžových anomálií kolektivně mlčely. Úplně stejně to navíc bylo i v jídelně. Když jsem se stánskem šinul, trhavě se pohybující frontou, u výdeje jídel nebo osamoceně obědval u chabě osvětleného stolku v koutě. O těchto anomáliích jsem nezaslechl jedinou zmínku. Ne, že by je lidé popírali. Houdinky se setkávaly s mlou akceptací, jako by tu byly odjakživa a možná nám už před delší dobou sešly z mysli a teď už se o nich ani nemělo cenu bavit, jenom proto, že se opět vrátili. Pokud mi bylo známo, nikdo nerozebíral, jestli tyhle biologické novoty jsou produktem genetických experimentů nebo narušení hranic mezi naším světem a něčím jiným. Ano, jsou to výstřední teorie, jenže tohle byl výstřední živočich. Nad tím, že tihle tvorové vyvolávají tak zanedbatelnou zvědavost, nikdo na doslech nebo v tisku nevyjadřoval sebemenší překvapení, což pro mě bylo stejně znepokojivé, jako ty potvůrky samy.
Podle mé vlastní teorie, zde byly rybky přítomny vždycky a změnila se pouze naše schopnost je vnímat společně s obecným přesvědčením, že pokud nyní už existují jako normálně vnímatelné objekty, je tedy normální je vnímat. V tomhle smyslu jsem měl na své straně to, co my vědci nazýváme ekonomií myšlení. Jinak řečeno, byl postulován pouze posun u lidí, nikoli u lidí a v případě A nebo ve fyzikálních zákonech. Co ale odstartovalo tenhle neméně výstřední reset v našich mozcích? Byl jsem přesvědčený, že odpověď na tuhle otázku mám každý pracovní den 8 hodin doslova před nosem, ačkoliv mě v onom mínění neutvrzovalo nic silnějšího, než pouhé shody okolností a jakýsi vnitřní instinktivní pocit. A stydím se přiznat, že uplynuly týdny, než mi došlo, že hudýnky se objevily těsně poté, co jsem dohlížel na exhumaci jistých zářících zlomků. Když jsem do toho projektu vstupoval, nepředpokládal jsem, že bych vyzvedl cokoliv kromě střepů, pecek z broskví a rozřezaných hřebíků. A v úmyslu jsem ostatně neměl nic jiného než studenty, kteří nikdy v životě nedrželi lopatky, naučit základům archeologického průzkumu. Západní nádvoří v kolejním komplexu studentů prvních ročníků bylo třeba znovu osít. Navíc podzemí bylo třeba vyměnit kanalizační trubky. A pokud se mělo vyzvednout tak velké množství hlíny, vadilo by někomu, kdyby se do ní napřed pustili frekventanti kurzu archeologie pro začátečníky? Tahle část kolejí vyrostla v 50. letech 20. století na troskách dvou historických bloků na Benevolent Street mezi Benefit a Brown Street. Se svolením správy univerzitních budov a přilehlého areálu jsem během jarního semestru dostal týden na to, abych vyhloubil příkop a vyzvedl z něj všechno, co neproměnili v prach buldozéry z Eisenhowerovy éry a v čem nenapáchali paseku současné bagry. Podle dokumentace z univerzitního archivu studenti zarili lopatky v místě, kde kdysi stával dům Crawforda Tillinghasta, který jeden snímek ve sbírce historické společnosti znázorňoval jako obyčejný útulný cihlový příbytek s černými okenicemi, produkt pauzy mezi typicky americkým neoklasicistním stylem a viktoriánskou ostentativností. Koulil se na konci úzké dlážděné uličky za dvěma federálními rezidencemi přiléhajícími k chodníku. Bylo nesmírně smutné, že něco tak úctyhodného a půvabného muselo padnout za oběť tuctovým, mohutným kasárnám, jak tomu ostatně bylo všude na College Hillu. Moje manželka mi opakovaně říkala, abych to zkousl, nebo šel pracovat pro někoho jiného. Ale na to, aby drancování tradičních univerzit tížilo na duši, pobývala příliš často mimo město. Z útržků, které jsem zaslechl ohledně osoby Crawforda Tillinghasta, mu jeho relativní izolace v lidnaté čtvrti musela náhodně vyhovovat. Písemnosti a data z městského archivu, statistického úřadu a daňové zprávy ho popisovaly jako svobodného zápecníka, jemuž dělali společnost pouze sloužící a jenž neměl žádné konvenční zaměstnání. V několika svazcích, rejstříku a adresáře domů a rodin měl jako zaměstnání uvedeno filozof, než z téhle a veškerých dalších veřejných publikací po roce 1920 definitivně zmizel. Jeho rodina patřila mezi zakládající rody Provence, které časem pronikaly do všech společenských vrstev, od státníků po nájemné vrahy, a peníze zděděné po předcích mu zajišťovaly život ve sféře příslovečné, lesklé bídy. Jeden současný příbuzný ho charakterizoval slovy excentrický vynálezce, ale v souladu s proslulou novoanglickou málomluvností se ke Crawfordově osobnosti zdráhal uvést jakýkoliv další komentář, jako by černá ovce z minulého století byla stále rodovou ostudou. Během našeho telefonického rozhovoru s patricijskou přezíravostí rovněž okamžitě odmítl vyhovět mé žádosti o získání nějaké Crawfordovy fotografie.
Nevím, kde by se něco takového dalo najít. Mlčení následovalo i poté, co jsem se pokusil přejít k jinému, patřičnějšímu tématu. Prohlásil, že nic není známo ani o Crawfordově životě po roce 1920 a nic nového jsem se nedozvěděl ani z dokumentů či mikrofiše na Hradnici a v archivu Provence Journalu. Jakoby všechny záznamy byly nějak neúplné nebo je na základě rodinného vlivu někdo důkladně pročistil. Poté, co se o Crawfordovi přestal zmiňovat rejstříka adresář, jeho nemovitost několik desítek let pustla, dokud jí Tillinghastovi neodkázali univerzitě, která po ní zjevně okamžitě sáhla. Z korespondence s úřadem pro správu darů a nadačních příspěvků vyplynulo, že Crawfordovi dědicové vyjádřili nadšení ohledně stavby nových kolejí a mezi řádky tryskala úleva, že se konečně zbaví odkazu domu, jejíž velice rádi uvidí srovnaný se zemí. Než dům změnil majitele, bylo z něj v souladu s novoanglickými zvyklostmi odstraněno vše, co ještě mohlo mít nějakou hodnotu, od dveřních klejk po žárovky. Nebo jsem to aspoň vyrozuměl při kopání do úrovně podlahy Crawfordova sklepa. Při něm se našlo jen pramálo věcí, mimo klasické uzávěry od nápojů, kosti a knoflíky. I toto málo však bylo podivhodnější a podmanivější než korba plná obvyklých nálezů. Břidlicové základy domu se propadly ve chvíli, kdy na ně těžké stroje vysypaly tuny materiálu, které poté srovnaly, aby vytvořily holou plochu, na níž mělo vzniknout nádvoří. Na kamenech a mezi nimi, a tedy původně jakoby v kamenných hrobech, se našly mosazné a ocelové kousky jakéhosi zakázkového aparátu, prosté známek sešlosti a zrezivělosti. A bylo zřejmé, že tyhle pozůstatky, kdy se vytvářely jeden kus, neboť z každého válečku a nýtu, zbaveného hlíny, se rozlévala slabá, ale znepokojivá fialová záře. Poslal jsem někoho na katedru geologie pro nejbližší Geigerův počítač, a ten nezaznamenal skoro ani jeden rentgen. Z úlomků navíc nevycházel žádný statistický náboj ani teplo, ačkoliv soudě podle jejich odstínu mohly představovat zbytky jakési miniverze generátoru fialových paprsků, z něhož se stále line bledé reziduum. Tahle udělátka v podstatě jen složité bzučáky zaujali před stovky let nadšence pro zdravý životní styl, kteří věřili tvrzením, že barevné proudy léčí celou škálu chorob od rakoviny po frigiditu. Těchto úlomků, které mý mladí studenti ukládali do sáčků a do krabic a poté odnášeli do antropologické laboratoře, však bylo příliš mnoho a byly příliš rozmanité na to, aby mohly odpovídat ilustracím patentovaných mechanismů na výrobu hadího oleje. Předpokládal jsem, že se ze všech dílů nakonec složí nějaký výplod onoho excentrického vynálezce, ale neměl jsem nejmenší tušení, proč byl ukryt pod zemí a kdo se o to postaral. Jakmile jsem neučil, neměl jsem konzultační hodiny nebo jiné závazky spjaté s postem mladého učitele bez jistoty profesorské definitivy. Hned jsem si začal pohrávat se svou fluorescenční skládačkou. Vždycky za předpokladu, že pokud se mi ji podaří sestavit dostatečně, vytuším, co dělala a proč tak září. 100% rekonstrukce nepřipadaly v úvahu, protože několik sáčků obsahovalo skleněné střepy, roztříděné podle barev, v nedostatečné množství na to, aby se dalo uhodnout, jaký měli původní tvar a rozměry. Aniž jsem se nechal odradit nedostatkem technické způsobilosti, během 2 týdnů jsem zakomponoval zhruba 10% cívek, usměrňovačů a ozubených kol. Studenti se mnou tuhle fascinaci nezdíleli. V přítomnosti fialového světla všichni do jednoho v různé míře pociťovali nervozitu a já je nějak nenutil, aby mi pomáhali. Nebylo by to hezké stejně jako splachovat do umyvadla hudínku.
Uznávám, že na neustávající záři bylo něco strašidelného. Jakoby aparát byl i navzdory své destrukci stále v provozu. Vykonával funkci, pro niž byl vyroben. Jakoby ho po zapnutí už nebylo možné vypnout. Mohl jsem si sice přivolat odbornou pomoc ze strojní fakulty, jenže tak bych jen snadno ztratil kontrolu nad svým objevem a v podstatě i veškeré zásluhy. Nedělám si sebemenší iluze o měřítku respektu, které se na naší univerzitě dostávají mojí měkké vědě. A kromě toho musel Tillinghásův aparát nutně fungovat na principu, který by obyčejný technik pochopil líp než já. Tím chci jen říct, že hmotná kultura, kterou odkryje archeolog, má podobu artefaktů a artefakty patří na katedru antropologie, neboť jedině tam se jim může dostat náležitého zacházení a ochrany. Když jsem večer uzamkl pracovnu, obvykle jsem se potom pěšky vydal domů a už nikam nechodil. V univerzitním areálu byla na vzestupu zločinnost páchaná pod rouškou tmy, patrně v důsledku mizerné ekonomiky. A Fox Point, čtvrť, kde jsem bydlel, a se mnou i studenti a zaměstnanci školy a portugalské dělnické rodiny, nebyla vůči tomuto nárůstu nijak imunní. S manželkou jsme měli to štěstí, že jsme bydleli v bytě v útulném třetím poschodí klidného tříposchodového domu. A byla jen škoda, že Phoebe nebývala více doma, aby si ho také užila. Na druhé straně je možná pravda, že naše časté pracovní odluky nás uchránily před odlukou vztahovou, nebo přinejmenším od soustředění se na nějaký potenciálně nebezpečný rozkol. Existuje lepší recept na manželskou blaženost? V konečném důsledku jsem byl zkrátka zvyklý starat se o chod domácnosti, což v našem případě víceméně znamenalo pouze sypat krevetové vločky do Phoebina akvária s tetrami neonovými. Minulý pátek jsem měl na programu pouze tohle a surfování na ne tak docela nezávadných stránkách. Nečekal jsem, že by tohle všechno mohlo narušit vloupání, ale kdo by něco takového předpokládal, že? Když jsem si konečně všiml, k čemu došlo, krádež se namízela jako jediné zřejmé vysvětlení. Po večeři jsem na hladinu akvária nasypal rybám krmení, jenže jsem zjistil, že o ně nikdo nemá zájem. Manželčiny krásné tropické tetry byly pryč. Nezbývalo mi, než vyvodit, že je někdo ukradl, ačkoliv nic jiného z bytu nezmizelo a na dveřích ani na oknech nebyly patrné žádné stopy po násilném vniknutí. Nebyla to ani krádež, s níž bych mohl obtěžovat policii, protože bych se jen dočkal zpochybnění svého duševního zdraví nebo pravdomluvnosti. Vypnul jsem ze zásuvky lampu, filtr i topítko. Mělo cenu plýtvat energií? Nejhorší na tom všem bylo, že s prohlubující se nocí ve mně vztek z krádeže vyhasínal a odplouval. Nepřítomnost rybek v akváriu ve mně vyvolávala totožnou lhostejnou smířlivost, jako přítomnost rybek v mídle. Někdo nebo něco ukradlo hejno tetér. No a co? Když mi Phoebe volala, na rybky se moc často neptala a byl bych blázen, kdybych jí měl sám něco říkat. Domníval jsem se, že její prvotřídní rozrušení přejde do apatie stejně rychle, jako tomu bylo u mě, kdyby se jí oné informace dostalo až naživo doma. Samozřejmě, že čím déle byla na cestách, tím déle jsem se mohl vyhýbat kontroverzi. Ale takhle by oddaný manžel smýšlet neměl. Když jsem šel v sobotu ráno pro noviny, čekala mě další nepříjemná podívaná, a i tu jsem zlehčoval mnohem déle, než se slušelo. Na chodníku se povalovaly dvě hromádky šatstva. Z vrcholu schodů jsem na ně hněvivě pohlížel, jako by v nich stále byly nějací ničemové, přičemž jsem odmítal zaostřit na nějaký konkrétní svršek. Byly to upomínky na sex ve křoví nebo důsledky výpravy nějakého opilce do non-stop čistírny?
Sám jsem býval mladý, ale tohle přece nebylo možné. Večer jsem si jako obvykle koledoval o zklamání, když jsem zapnul místní zprávy, abych si konečně vyslechlo, že došlo k nějakému posunu ve věci růžových rybek. Ale místo toho jsem se dozvěděl, že během několika posledních dnů se slehla zem po jednom studentovi soukromé střední školy a čtyřech vysokoškolácích z Eastside. Policie nemohla potvrdit ani vyvrátit, zda se staly oběťmi nějakého násilného jednání. Na pozadí podobizen nezvěstných nešťastníků hlas moderátora žádal veřejnost o poskytnutí jakýkoliv relevantních informací. Vzpomněl jsem si na ty hrobátky oblečení před domem, ale jen do té míry, abych se zamyslel nad tím, jestli o sobě jejich majitelé stále nedali vědět, nebo jestli se už nenápadně přikradli, aby si své špinavé věci přece jen vzali. Ani vlažný zájem o tuhle záležitost mě však nedokázal přimět, abych vstal a šel se podívat z okna. Měl jsem si dát okamžitě dvě a dvě dohromady. Přesto jsem před spojením všech těch vodítek a stop mezi unesenými mladými lidmi, ukradenými tetrami, ignorovanými hudínkami a pozůstatky zářícího aparátu dál zdárně uhýbal. Přenášet lidskou schopnost páchat obludnosti na nějakého kosmického činitele mi připadalo jako případ scestného uvažování, jako laciná vytáčka, návrat ke svádění viny na ďábla a vyviňování se z morálního imperativu. Byl jsem příliš velký vědec, byť mou doménou byla jen měkká věda, abych se do takové léčky nechal chytit. Když jsem se opět vydal ven, měl jsem namířeno pro nedělní noviny. Ty pochybné hromady oblečení dále ležely na chodníku, jako by se nechumelilo. Je pravda, že bydlíme v ospalé boční ulici a našel by se někdo, kdo by se jich chtěl dobrovolně dotýkat? V bytě jsem vyprostil žurnál z oranžového plastového obalu a uviděl, že první stránce dominují včerejší snímky unesených studentů. Při druhém pohledu už mi došla vážnost situace. Toužební klid duše jsem si mohl zajistit pouze jedním způsobem. Ze skřínky pod řezem jsem popadl tmavě fialové gumové rukavice a spod zimostrázů, které stínily prostor před vstupními dveřmi, jsem vylovil tvrdý klacek o délce pažní kosti. Natáhnout si rukavice by bylo snazší, kdybych si napřed dal trochu kávy. Odmítl jsem se prohrabávat svršky, mezi nimiž byla podprsenká tampon. Na druhé hromadě jsem v kapse světlých plátěných kalhot narazil na peněženku, kterou se mi v zápětí podařilo otevřít. Byly v ní $3, průkazka studenta Umělecko-průmyslové akademie státu Rhode Island a kreditní karta, vydaná řetězcem Nordstrom. Jméno vyražené na kartě nepatřilo žádnému ze studentů v novinách, ale to mě nesprostilo povinnosti udělat druhý krok ke svému čistému svědomí. Zavolal jsem na policii. Službu konající příslušník se ozval po 10. zazvonění. Řekl jsem, že na chodníku před mým domem jsou věci, které můžou patřit těm nezvěstným mladým lidem. Jaké věci, štěkl. Z jeho agresivního tónu jsem byl chvíli celý pav, ale potom jsem se vzpamatoval a řekl. Oblečení a osobní majetek. OK, pošle auto. Zdráhavě, jako bych prokazoval laskavost něčemu protivnému, jsem se s kávou posadil na schody přede dveřmi, abych se ujistil, že se na poslední chvíli žádné svršky neodplazí. Když jsem pil třetí šálek, zastavila přede mnou dvě služební auta. V jednom byla dvojice uniformovaných strážníků, ve druhém dva lidé v oblecích. Vrhli nevraživé pohledy na bezprizorní hromady oblečení, jako by je tu někdy viděli a jako by je netěšilo, že je vidí znovu. Ten zmuchlanější civil s těstovitou tváří vydal pokyny uniformovaným silám, aby si začali plnit své forenzní úkoly. Jeho štíhlý a uhlazenější kolega se mi strhaným potřesením ruky představil jako detektiv Delacroix.
jméno vyslovil jako Delacroix. Měl jsem za to, že si barví vlasy i knír, aby měli dokonale černou barvu. Kaštanovýma očima si neustále všechno prohlížel. Jeho otázky brzy nabyly povahy nepřátelského katechismu. Když jsem si těch podezřelých věcí všiml poprvé, včera ráno, proč jsem je nenahlásil okamžitě? Protože o těch únosech, nebo co jsou zač, jsem se doslechl až dnes ráno. Namítl jsem a rozhodl se, že nějakých 12-14 hodin klidně zamlžím, pokud se bude chovat jako hulvát. Dotkl jsem se některého z vyšetřovaných materiálů? Ano, vyňal jsem z nich peněženku a tu mám nahoře v bytě. Proč jsem narušil místo činu? No, za místo činu jsem tuhle hromádku hadrů nepovažoval až do chvíle, kdy jsem našel tu peněženku. A navíc jsem za účelem neznečištění důkazů měl navlečené rukavice, za což jsem se nedočkal ani špetky vděčnosti. Vadilo by mi, kdyby vyšel nahoru a tu peněženku si vzal? To jsem dost dobře odmítnout nemohl, ale v duchu jsem si odpřísáhl, že od téhle chvíle by se nevděčné role spořádaného občana mohl ujmout někdo jiný. Nedokázal jsem v něm vzbudit zájem o kávu. Přešel rovnou k peněžence na rohu jídelního stolu, jakmile jsem na ní ukázal. Z vnitřní kapsy si vytáhl bílé rukavice a igelitový uzavíratelný sáček značky Ziploc. Byl bych mu doporučil uživatelsky přívětivější značku. Na základě svých letitých zkušeností při zajišťování historických materiálů, ale s tím jejich odměřeným přístupem jsem se na ně mohl vykašlat. Už jsem beztak litoval, že jsem je vůbec volal. Jen co si svou trofej odložil, začal se mě vyptávat na podmínky užívání našeho bytu, na manželský stav a na způsob, jak se vydělávám na živobytí. Mezitím přecházel sem a tam a všude nakukoval s pánovitým výrazem, jako by mu v bytě všechno patřilo. Netuším, jaké upomínky by považoval za příhodné bytě archeologa, ale fénické olejové lampy, galsko-římské necudné sošky a egyptské fajáncové amulety si prohlížel s podezíravostí, jako by je všechny bylo možné použít k ukrývání nebo kouření zakázaných substancí. Nebo jako bych je ukradl. Rozzářil se, když došel k akváriu, tedy jen do okamžiku, než zjistil, že je prázdné. Nemáte v něm ryby? Pronesl to jaksi vyčítavě. Ukradli mi je, někdy v pátek. Sakra, tohle by bylo lepší neříkat, ale jeho horlivá inspekční cesta mě vykolejala natolik, že jsem nebyl schopný z fleku přijít s nějakou smysluplnou lží. Díky bohu, že ho dělala spousta kilometrů od možnosti, aby se přece jen dopídil mých 7 gramů vyčplého konopí. V pochybovačném výrazu přihmouřil hnědé oči. Dělal jsem si legraci, snažil jsem se osvést cesty, ať mi věřil nebo ne, díky bohu mě dál nedusil otázkami, proč jsem to nenahlásil, nebo o co všechno jsem ještě přišel. Nemohl jsem se dočkat, až půjde drásat nervy někomu jinému a pochybuji, že by nesouhlasil s tvrzením, že zmizelí studenti si zaslouží víc pozornosti než uloupené tetry. Potom jsem ale zalitoval, že ho uloupené tetry přece nerozptýlili. Vstoupil nepříjemně hluboko do mé osobní zóny a zeptal se. Kde jste byl posledních 6 nocí? Od pondělí do pátku jsem zhruba v době večeře odcházel z areálu vysoké školy a vracel se rovnou sem. Nikam jsem už pak nevycházel. Doba jsem byl i včera večer. S neotřesitelností nevinného člověka jsem se mu srdnatě podíval do očí. Kdo by to mohl potvrdit? Nikdo. Celou dobu jsem byl sám. Přikývl, přičemž ze mě celou dobu nespouštěl oči. Moment, nechcete naznačit, že jsem měl s těmi únosy něco společného, že ne? Neodpověděl. Díval se na ošoupaný berberský koberec, jako by ho můj výlev uvedl do rozpaků.
Takže vaše manželka je mimo město? Je na měsíc pryč. A kdy se vrací? Někdy příští týden, ještě si není jistá. Namířil pohled z koberce zpátky na mě. Máte nějaké komplice? Pronesl to nenuceně, jako by mě prosil o sklenici vody. Cože? Jak se opovažuje poté, co jsem ho pozval k sobě domů a nabídl mu kávu? Co je tohle zase záludnou otázku? Proč bych měl mít nějaké komplice? Děkuji, to by prozatím stačilo. Upřel poslední kritický pohled na bezútěšné akvárium a udělal čelem vzad. Náš rozhovor byl z ničeho nic u konce. Jenže v posledním okamžiku ještě našlo hlas moje hlavní téma. U vás na stanici nemáte tam v tekutém mídle růžové rybky? Zavolal jsem za ním. S nohou ve dveřích ke mně prudce otočil hlavu. Ne, jsou bílé. Jako to mídlo. Proč? U nás na katedře jsou růžové. Což tedy nebyla nějak jiskrná odpověď. Ale Delacroix jen utvrdila v tom, že se mnou není nutná žádná další výměna názorů. Pokračovala v odchodu, jako bych nic neřekl. Zapomněl za sebou zavřít. Zadíval jsem se na sluncem zalitou podestu, zatímco jsem se snažil vstřebat odpornou skutečnost, že jsem se stal něčím jako podezřelý. A to v podstatě jen proto, že jsem dovolil svému svědomí, aby mě do celé věci angažovalo. Navíc jsem krucinál zapomněl venku na zábradlý šálek s kávou. Už musela nutně vychladnout a nejspíš už v ní byla spousta topících se komárů. Vydal jsem se pro něj. Nenápadně jsem vylil zbytek obsahu do křoví a všiml si, že hromady šatstva konečně zmizely a na jejich místě zůstaly dva křídové obrysy, jako by se v jejich hranicích opravdu nacházela corpora delicti. Policie nepřipouštěla, že ve městě bují kriminalita, ale takhle už to prostě funguje. A najednou mi došlo, že Delacroix je pravděpodobně informovanější a schopnější, než si uvědomoval. Ne, na nikoho jsem sice nečíhal, nikoho jsem nesflékal a nezbavoval jsem se žádných těl. Pokud však odkrytí Tellinghausových trosek nějakým zvláštním způsobem uvedlo do světa Houdinky, stejně tak dobře mohlo z našeho světa zprovodit určité oběti, nebo naopak do něj vnést nějaký další lidožravý druh. V tomto případě jsem byl vskutku bezděčně vinen, ačkoliv způsobem, jaký si prakticky uvažující Delacroix neuměl vůbec představit. Přesto ležela zodpovědnost na mě. Měl jsem jedinečné vodítko, ať správné či nesprávné, ohledně důvodu domnělého vražedného řádění. Možná bych ho sám byl schopný zastavit, jelikož už jsem neměl tetry, které bych běhal domů krmit, zůstával jsem každý den dlouho do noci na katedře a maně si pohrával s prapodivnými vlákny a trubicemi, dokud mě nerozbolela hlava. Potom jsem si umyl ruce, rozloučil se s Houdinkami a na Hope Street si chytil univerzitní kivadlový autobus. Musel jsem objet 9 mizerných bloků, ale odvoz až domů mi v téhle době připadal přijatelnější než nebezpečí číhající na pěší trase. Moje laboratorní práce vycházela z předpokladu, že zařízení, dokud ještě bylo v celku, vysílalo zákeřné záření, v němž vstupovaly do lidského vnímání v mídle žijící rybky a horší věci. A totéž se dělo i opačně. Tohle záření se svým fialovým přísvitem krátkého dosahu se stalo nedílnou součástí každého komponentu aparátu, bez ohledu na jeho destrukci. Kdybych v dostatečné míře obnovil ovládací panel, aby mohl zdárně vykonávat svou funkci, a pak trhl páčkou, celý stroj by se tím snad mohl vypnout. Mohl by zastavit své výrony a všechno cizorodé poslat tam, kam patří. Ano, s lepší náhražkou nějakého smysluplného plánu jsem přijít neuměl.
Byl jsem si vědomý, že půda měla všechna ta léta na fialové záření nemalý tlumící účinek. Celý poklad se mohl znovu zakopat a možná tím zabránit jakékoliv další návštěvě z jiných sfér. Ale zapudilo by to entity, které už tu byly? Co když už se některé z nich spárovaly, aby měly mladé? Musel jsem se spoléhat na instinkt a ten mě v případě, že by se opětovným zakopáním ničeho nedosáhl, varoval před ztraceným časem, ztracenými životy. Také jsem musel odolávat pokušení hodit celou tu fluoreskující směsici před vrata strojní fakulty, zazvonit a utéct. Majetnická hrdost mi už dříve zabránila podělit se o svůj objev s někým jiným a byl jsem si docela jistý, že strojaři by se mi vysmáli do očí dřív, než bych se dostal do poloviny své alarmistické tirády. Tahle má mise byla vyleženou solo akcí, což bylo jedině dobře, pokud aparát neměl nic co dočinění s místními zločiny. Když se opět dostavil pátek, měl jsem zakomponovanou zhruba polovinu z nějakých 100 a něco součástí. Opomíjením večeře jsem schodil pár kilo a doma jsem si vyslechl vzkazy na záznamníku, už příliš pozdě na to, abych na ně odpovídal. Phoebe se měla vrátit expresem společnosti Akela ve středu večer. Musel se mi přimět, aby potom jela do kopce taxíkem. Nechat jít samotnou pěšky by byl příšerný risk a řidičský průkaz mi propadl už před drahnou dobou. Také se mnou chtěl pokračovat v rozhovoru Delacroix a jestli bych se prý mohl zítra stavit u něj v kanceláři. Tři takové zprávy za stejný počet dnů prozrazovaly jeho sílící netrpělivost. Ale věděl, kde bydlím i kde pracuju. Proč bych měl své životně důležité úsilí přerušovat jen proto, abych vyhověl jeho malicherné zaujetosti vůči mé osobě. Navíc jsem se musel obeznámit s nejnovějším děním. Na seznam nezvěstných přibyly dva postgraduáti, jedna servírka a prodavač z Whole Foods. Tlak sílil a bylo záhodno, abych celou tu ošklivou směsku hodil do kartonové krabice a odvlekl domů. Ano, technicky vzato byly tyhle materiály majetkem univerzity a já je kradl. Ale nebylo pravděpodobné, že si plíživý predátor dá přes víkend pauzu a nesměl jsem ji dávat ani já. Zaklapl jsem na krabici víko a vyšel do bledého, zapadajícího slunce. Kyvadlové autobusy měly začít jezdit až za 2 hodiny, takže jsem byl nucený s tím stále podezřelejším a těžším břemenem zvládnout cestu domů pěšky. Nedalo se svítit. Fialové paprsky, šířící se škvírami a spoje krabice, by v nočním autobusu poutali nevítanou pozornost, kdežto na chodnících zalitých denním světlem neměly strašidelné výrony působit tak křiklavě. Navíc byla pravda, že se s chodníky teoreticky pojilo menší nebezpečí. Ale jak dobře může pouhá teorie modelovat realitu? Měl jsem před sebou ještě větší část cesty, když tam mě začalo dotírat nutkání dát odpočinout bolavým rukám. Po levé straně jsem měl odsvěcený baptistický kostel, někdy v 80. letech přestavěný na byty. Gotická okna hranaté cihlové zvonice rámovala větrací žaluzie, které cáry drátěného pletiva nedokázaly ochránit před hnízdícími netopíry a hluby. Světlo pohaslo do onoho tlumeně zlatavého odstínu, který je tak příznačný pro tohle město, a železná madla zábradlí lemujícího žulové schodiště vypadala závratně vábně. Už jsem se chystal, že bednu na chvíli položím na zábradlí a opřu si o břicho, když okolní zlatavý přísvit přeblikl do nechutně zelené barvy. Zvonice mě mezitím zalila jakýmsi znehybnujícím stínem. Udělal jsem několik šouravých kroků dozadu, aniž jsem se z něj však vymanil, a teprve tehdy mi došlo, jak se věci mají. Slunce nezapadalo za kostel, ale za domy přes ulici, nikoli tedy na západě jako obvykle. Natahoval jsem krk k zeleným nebesům
a měl na vybranou ze dvou příšerných možností. Buď mě zalilo svým blížícím se stínem něco velikého, nebo tohle nebyl stín, jak se běžně chápe. Poněvadž jsem byl příliš zdeptaný, abych dokázal ovládnout své reakce, prudce jsem se otočil s úmyslem postavit se tomu, co se ke mně zvolna kradlo. Kovové součástky s třeskotem sklouzly k jedné straně krabice, která by mi bývala vypadla z náruče, kdybych ji chvatně nesevřel. Přesto z ní odletělo víko a vypustilo miniaturní polární zář. Stín, nebo co to vlastně bylo, odpadnul a soumrak opět nabyl, nezávadnější šedé barvy. Opět jsem vyrazil na cestu, odhodlaný i s rozbolavělýma rukama, ujít dalších pět boků. Pokud mi před chvílí hrozilo stejné nebezpečí, jako před tím obětem, tak naštěstí pominulo. Škoda, že mě tohle přesvědčení ani trochu neuklidnilo. Domýšlel jsem si, že fialová zář mohla zafungovat jako odpuzovač. Nebo jsem měl možná nervy na pochodu a přikládal jsem mylnou důležitost jemným atmosférickým změnám. To však nevyvrátilo logiku zákonitosti, kterou jsem si uložil pro pozdější prozkoumání. My lidé jsme mohli být jasně viditelní pro bytosti odjinud, ony nám však mohly zůstávat zcela neviditelné. Jiný druh predátora parkoval před mým domem, v jednom z nejnovějších typů Chevroletu Impala, béžového odstínu. Řidič nakláněl hlavu, když mě ve zpětném zrcátku sledoval, jak se blížím. Pak na mě upřel už přímý pohled, když vysedl a do neudržovaného trávníku pod zimostázy vyhrstl studený zbytek kávy z kelímku s logem Dunkin Donuts. S přívětivými pozdravy Delacroix nestrácel čas. Ignorovat mě není moc dobrý nápad. Vy akademici si myslíte, že na vás nikdo nemůže, viďte. S plnou vážností jsem zavrtěl hlavou. Omlouvám se, každý večer jsem teď byl zaneprázdněný neodkladnou prací v laboratoři. Neobtěžoval se to nějak rozporovat, jako by byl nad takové neupřímné výmluvy povznesený. Otevřel dveře na straně spolujezdce, hodil plastový kelímek na podlahu a dveře zabouchl. Kývl hlavou ke krabici. Co je v tom? Projekt, kvůli kterému přicházím o spánek. Proč bych mu měl dobrovolně něco předvádět? Kdyby se chtěl podívat, nezdráhal by se to udělat. Vypadáte docela pohuble. Tak jo, běžte nahoru. Půjdu za vámi. Tohle vnucování se policisté studují na akademii. Nebo byl Delacroix od přírody tak nadaný? Jestli vám to nebude vadit, rád bych viděl, s čím máte teď tolik práce. Krátkým očním kontaktem jsem vyjádřil souhlas a dal se k domu. Kdybych dal průchod podráždění, nikam bych se nedostal. Další řečí mě ušetřil do okamžiku, kdy krabice spočinula na stole. Na němž minulý týden ležela peněženka. Minimálně já jsem se v tom tísnivém tichu cítil celý nesvůj. Měl jsem mu nabídnout k pití nějaké nealko nebo pivo? I takhle dnes v noci. Fajn, ty arrogantní hajzle, přestanu se snažit hrát vlídného hostitele. Cestou dovnitř jsem cvakl každým vypínačem, včetně toho, který rozsvěcovala stropní světlo výdelně, protože jsem doufal, že fialové výrony nebudou tolik být do očí. Bez dalších cviků jsem cvrnkl do kartonového víka, které v zápětí zarachotilo na podlaze. Delacroix se zlehka naklonil nad krabici a rozšířili se mu oči. Při pohledu na jeho znanadání fialovou pleť jsem sebou pruce trhl. Snažíte se tu znovu sestavit nějaký starožitný generátor? Navzdory okolnostem jsem se rozzářil. Klobouk dolů. Za koženou maskou se skrýval myslící mozek. Jednotlivé kusy měly samozřejmě vytvořit generátor, což byl pojem, k němuž jsem se já sám vlastně nikdy neuchýlil. No, ano. Pochybuji, že by to mohlo být něco jiného. Jak to, že to tak svítí?
To chci právě zjistit. Ověřil jsem si, že komponenty nejsou radioaktivní, pokud tedy máte obavu. Pokrčil rameny. To vy v tom máte dnem a nocí zabořenou hlavu. Ale to nic. Mávl ke krabici v hostejném gestu, zatímco se narovnával. Kvůli tomu tady nejsem. Z vnitřní kapsy saka vytáhl z papíru z kopírky a rozložil ho. Celou dobu mě sledoval, jako bych se na něj měl každou chvíli vrhnout. Potom mi papír strčil pod nos. Znáte ji? Nedokázal jsem okamžitě určit co, natož pak koho, mám před sebou. Tenhle portrét v bídném rozlišení musel někdo stáhnout, oříznout a zvětšit z nějaké galerie na Facebooku, nebo kdo ví odkud. Ale ano, nakonec se mi poznal a potom se mi hrůzou sevřelo srdce, když jsem vytušil, kam tohle všechno může směřovat. Byla zapsaná v jednom mém kurzu. Byla? Kdyby nezmizela, proč byste mi ukazoval její fotku? Nevšiml jste si, že by posledních pár dnů nechodila do školy? Je to velký všeobecný kurz. Kdybych měl zapisovat prezenci, nic bych neotučil. Popíráte tedy, že by to byla zapamatování hodná studentka? Pak by vás mohlo zajímat, že vy jste na ní měl úplně opačný účinek. Těsně před svým zmizením vás charakterizoval jako člověka, který nahání strach a má patologické sklony. Nenapadá vás proč? Ne, nikdy jsem s ní nepřišel do styku. Jste si jistý? Ona něco takového tvrdila? Delacroix musel tyhle věci citovat mimo kontext a opomíjet další související omáčku, jen aby mě vyvedl z míry, a to se mu tedy podařilo. Nějaká úplně cizí osoba, doslova a do písmen tvář z davu, mě očerňovala. Jinže, za jakým účelem, kromě toho, aby na mě v očích zákona vrhla jakési podezření. A do toho jsem nemohl dát průchod spravedlivému rozhorčení a pocitu zrady, protože sama najednou figurovala v kriminalistické databázi. De mortis nil nisi bonum, není to tak? Delacroix čekal, jaká budou moje další slova, ale nemohl přece doufat, že se k něčemu přiznám. Sám jsem se ho naopak zeptal. Co mě říkali ty další nezvěstné osoby? Haha, jedna podezřelá spojitost nevytvářela neprůstřelný důkaz, že? Jediným důvodem, proč by mě někdo mohl označit za patologického člověka, a už tohle bylo přehnané, by snad mohla být moje horečnatá posedlost snahou rekonstruovat Tillinghastův generátor. A nebylo by ironické, kdyby mě jedno zlomyslné prohlášení jakési oběti kompromitovalo přesto, že jsem dělal vše, co bylo v mých silách, abych zabránil dalším úmrtím? Zvlášť pokud bych byl v důsledku toho označen jako sériový vrah. Pokud se na mě někde v laboratoři uhrančivě zaměřila, pak jsem se musel příliš soustředit, abych si toho všiml. Delacroix mě přestal popichovat a znovu si začal prohlížet moje upomínkové předměty a prázdné akvárium, jako by je ještě neviděl. Zdálo se, že je neschvaluje stejně jako předtím, ale aspoň se zdržel komentářů. Čelo mu obestíral zmatek a nejistota, jako by zápasil s déjà vu. Zamrkal na mě a odkašlal se. Nechcete se mi třeba s něčím svěřit? Ulevit svému svědomí? Tohle už bylo pouze mechanické dotírání. Byl příliš popletený, zranitelný, aby do svého snažení vkládal srdce. Neuměl jsem si to vysvětlit, ale nic jsem nenamítal. Možná by nám oběma pomohlo, kdybychom změnili téma. Trochu mě překvapuje, že nebyl vyhlášen zákaz vycházení. Mě taky. Vytrhl mi z prstů xerokopy s dívčím portrétem, znovu ji složil a vsunul se ji do kapsy. Nedokázal byste mi ani říct, jak se jmenuje, co? Skoro nikdy se neumím spojit tváře ve třídě se jmény v záhlaví testů. Takhle už to chodí v moderním vzdělávacím procesu. Možná pro vás. Je to pěkně smutné.
Něco na mém soukromém příbytku mu jednoznačně lezlo na nervy. Že by ta fialová záře rozlézající se z krabice? Myslím, že na jeden večer jsem si vás užil až. Hodně štěstí s tím vaším udělátkem. Neodjíždějte z města. Opět za sebou zapomněl zavřít. Navzdory jeho problematickému chování mi u Delacroixa připadalo povzbudivé, že pro mizející osoby, na rozdíl od zmizelých teter, ještě neplatilo heslo sejde z očí, sejde z mysli. Vliv toho udělátka, tedy aspoň prozatím, měl své meze. Delacroix si ani nemusel dělat starosti s tím, že bych někam pláchl. Opouštět město sotva přicházelo v potaz, protože jsem neměl chuť opouštět ani byt. A to můj vlastní domov nebyl nikterak bezpečným útočištěm, jak mi neustále připomínalo akvárium bez jediné rybky. S využitím nylonové šňůrky jsem si z jedné Tellinghastovy zářivé pružiny vyrobil náhrdelník, moderní ekvivalent mých egyptských fajásových talismanů. Očividně jsem nikam nezmizel, ale improvizovaný talisman mi v projektu neposkytl žádnou pomoc. V pondělí ráno byly mé ambiciózní snahy v troskách. Po 48 hodinách jsem dospěl do příšerného stádia, kdy jsem zjišťoval, že zbylé součástky na stole jsou příliš zaměnitelné. Dvě třetiny prvků tvořily abstraktní sochu, neurčitě secesní povahy. Vedle níž zůstaly asi 3 tucty komponentů, které do sebe nějak nezapadaly a nehodily se ani do částečně rekonstruovaného aparátu. Nakonec jsem přece jen promarnil většinu drahocenného týdne a musel jsem začít na novo, od píky, a modlit se, abych se nedopustil další várky chyb. Lidé a svět, na nějž byli zvyklí, byli mezi tím dál v nebezpečí. A za všechno mohla moje fušerská práce. Plán B se vynořil jako racionálnější alternativa. Kdybych se ohlédl, dozvěděl bych se, zda je efektivní za mnohem kratší dobu, než kolik jsem jí promrhal neplodným dráteničením. Za domem se rozkládal opuštěný a nevypletý obdélníkový pozemek, sevřený ze 3 stran vybledlým plotem z dřevěných kůlů, na nichž byla ulomená polovina ostrých hrotů. Právě tam jsem si po snídani přinesl lopatu a papírovou tašku napěchovanou mechanickým haraburdím. Trochu jsem švindloval tím, že jsem si kolem krku nechával zavěšenou ocelovou pružinu. Ale co takhle předtím, než se zbavím i téhle nositelné zdravotní pojistky, vyzkoušet, jestli se mi zakopáním 99% zařízení nepodaří hudýnky z naší dimenze vypudit. Vykopal jsem asi 70 cm hluboký otvor v rezavě žlutém písku. Nezamýšlel jsem se nad tím, jestli bych měl pracovat potichu, nebo jestli mě ze sousedních horních oken nesledují svědkové. Proč by mělo zakopávání hromady šrotu či obyčejného papírového pytle, jak se mohl jevit s vydavým očím, u někoho vzbuzovat podezření? S největší pravděpodobností a logicky jsem se jen zbavoval mrtvé kočky, papouška nebo morčeta. Logika mi hrob na dvorku za domem doporučila i pro případ, že bych se k bastlení toho udělátka musel ještě někdy vrátit. Po práci a před přednáškou v jednu můžu ještě s velkou pravděpodobností stihnout pohodovou sprchu i oběd. Když jsem si posléze zaskočil do laboratoře, nikdo se nevyjadřoval ani k nepřítomným vykopávkám, ani k nepřítomné spolužačce. Všichni byli zaujetí prací. Jenže teď už mě za rukáv zatahovala paranoia a zašeptala. Kolik z těchto studentů předstírá, že nic nevidí ani neslyší, protože jim nahání strach. Pozitivní naopak bylo, že v mídle neplavala žádná hudýnka. To mi však nic nezaručovalo. Někdo ji mohl vypustit do umývadla, ale když jsem dumal, jak bych se mohl někoho v laboratoři zeptat, jestli si na něco takového nepamatuje, zasekl se mi mozek. Nebo že by mi záření aparátu tlumilo rozum tak, jak obecně tlumilo zvědavost ohledně rybek? V období od Fíben návratu jsem se už nesetkal ani s hudýnkami,
Ani zde la Crème, ani se za mnou nevznášel žádný zlověstný nimbus. Předpokládal jsem, že Delacroix musí kromě mě prošetřovat i jiná vodítka, i kdyby to byly falešné stopy. Absence jakéhokoliv pronásledovatele, jakož i absence rybek v mýdle, nicméně nemusely znamenat, že jsem zakopáním kových součástek dosáhl svého cíle. Strašáky mohlo držet na úzdě ochranné kouzlo mého náhrdelníku. Když mi proto Phoebe zavolala, že je na nádraží, důrazně jsem jí zopakoval, aby si vzala taxi, ale nemusel jsem se obtěžovat. O únosci z Eastside už věděla. Už se dostal i do LA Times a na BBC News. Všimne si zmizelých rybek hned, jak vstoupí dovnitř? Nebo až za minutu, za hodinu? Jindy jsem taxi, které se s ním blížilo, dobře slyšel. Dnes večer tomu tak nebylo. Uslyšel jsem až třesknutí kufru auta a o subjektivní okamžik později už v zámku dolních dveří cinkal klíč a Phoebe se vydala nahoru, přičemž do každého schodu udeřila kolečka jejího zavazadla. Tohle břemene jsem i dokázal zbavit, když jí do bytu chyběla poslední řada a půl schodů. Na chodbičce jsme se objali a políbili a upřímně si užívali novost společné přítomnosti na jednom místě. Vtancovala přede mnou do bytu, zatímco jsem vlekl kufr posledních několik metrů ke dveřím. Na Prahu jsem se zarazil, když na mě zavolala z přístěnku, kam si věšela svou keprovou blůzu s kašmírovým vzorem. Co před domem dělá ta hromada oblečení? Není to snad některý z tvých obleků, že ne? Vyrazil jsem dolů, už jsem byl skoro v přízemí a zvažoval, jestli mám pokračovat. Váhal jsem, když jsem zhora uslyšel. Kde jsou sakra moje tetry? Asi byla nulová šance, že než se vrátím nahoru, Phoebe ohledně tropických rybek přepadne apatie. Byl jsem mizera, když jsem si přál, aby svůj návrat odložila. Najít hromadu svršků byla hračka. Krémová vzdušná tkanina v přítmí mezi pouličními lampami docela zářila. Nová kupička překrývala rozmazané křídové obrysy starých hromad. I kdyby na druhé straně ulice neparkovala béžová Impala, kolena by se mi i tak podlomila nepříjemnou jistotou, koho tu ta neviditelná bytost svlékla, či pozřela, nebo rozložila. To, co se tu stalo, si opět nevyžádalo jedinou kapku krve, takže mi nečinilo větší potíže prohrabat kapsy saka a najít průkazný odznak. Hnědé polobotky z důvodů, nad nimiž jsem se nějak hlouběji nezamýšlel, mířily opačným směrem a záhyby proužkované košile v sobě skrývaly naditou dopisní obálku. Když jsem se na obálku ve své spocené ruce zadíval, hlava mi začala tepat bolestí. Obsah se samozřejmě nějak týkal mě. Že by to bylo povolení k domovní prohlídce? Nebo zatykač? Zdráhl jsem se odlepit chlopeň. Neuměl jsem si představit nic, co by v ní mohlo být a co by v té chvíli nebylo nad moje síly. Obálku jsem hodil zpátky na Delacroixovy ostatní pozemské pozůstatky. Upřel jsem svůj těžce zkoušený zrak k oknům ve třetím poschodí, ale manželčina silueta nebyla ani v jednom z nich. Phoebe teď měla pěnit, plakat, překvapeně zírat nebo přehodnocovat náš vztah. Neměla ponětí a nikdy ho neměla získat, jaké má štěstí, jak hodně vděčí za svou přetrvávající existenci. Těm několika málo minutám, kdy u našeho domu předstihl Delacroix. Jeho skon přinejmenším svědčil o tom, že opětovné zakopání toho rozebraného krámu nás nezbavilo předchozích vetřelců. Nebo to snad znamenalo, že klíčové pro budoucnost bylo ponechat si jednu mizernou pružinu? Co kdybych případným zakopáním toho jediného artefaktu spolu s ostatními věcmi nijak nic nezměnil a jen bych s Phoebe a ze sebe udělal naprosto bezbrané terče? Musel jsem se zbláznit, že jsem tak dlouho postával na místě činu. Už jen blízkost Delacroixových osobních věcí mému bydlišti byla sama o sobě hrozivá, a kdyby mě s nimi ještě začaly spojovat svědci,
Na základě okolností by o mé vině bylo definitivně rozhodnuto. Ale vypořádat se s tímhle řídlem usvědčujících důkazů nebylo možné, dokud si nevyjasním, jak si stojím u Phoebe. V bytě nic nenasvědčovalo tomu, že by se má žena vrátila z cest, kromě dveří do ložnice, které byly původně otevřené, ale které teď přede mnou musela nepochybně zamknout. Phoebe, jsi v pořádku? Volal jsem marně, kousíček od lakovaného táflování. Můžu dovnitř? Můžeme si promluvit? V určitých ohledech jsem byl rád, že neodpovídá. Čím víc trucovala, tím bylo pravděpodobnější, že i ona získá odstup vůči zmizelým rybkám. Také měla dojít k závěru, že to jsem celý já, když si na hodinku vyběhnu na vzduch, pokud si tedy vůbec všimne mojí nepřítomnosti. Čím míň bude vědět o mém programu sebeobrany, tím líp. Abych se uchránil před svévolným trestním stíháním, rozhodl jsem se pro nefalšované zločinné jednání. Ze skříňky pod kuchyňským třezem jsem opět vylovil gumové rukavice. Z podesty před domovními dveřmi jsem nezaregistroval žádné svědky na chodnících nebo v oknech a tak jsem rychle seběhl ze schodů. Popadl Delacroix v oděv a vlezl si do jeho auta. Nebylo zamčené, klíčky měl v kapse kalhot. Pomalu jsem projížděl mezi nejtemnějšími uličkami a prokličkovával 400 metrů k silnici ubíhající kolem nábřežního parku. Snažil jsem se nikde nezanechávat otisky prstů, ale byl bych bídný antropolog, kdybych bagatelizoval obtíže spjaté se zmatením veškerých stop mé DNA. Chtěl jsem pracovat rychle a minimalizovat šanci, že mě někdo spatří. Nebo mě někdo přepadne. Neokoloniální marstonská lodenice se svým přilehlým přístavištěm přecházela do aluviálního areálu India Point Parku. Zastavil jsem se. Nikde nikdo, ale to se mohlo během pár vteřin změnit. Stáhnout okénka a jednoduše nechat impalu stát. A pak už jen dovolit slanému větru, aby ze mě odvál vztek a další pozůstatky. Bylo mnohem méně spektakulární, než spustit auto po travnatém svahu do stoky. Kdyby se však na mě usmálo štěstí, nějací lehkomyslní kriminálníci by mohli skočit na vějičku v podobě klíčků zanechaných v zapalování. A kdo ví, kde by se pak takové policejní auto mohlo ráno objevit. Volně vázaný ranec Delacroixových věcí jsem přehodil přes obrovský plot ze spuchřelých, tlustých pilot do spáru odlivu, pokud tedy při mě bude stát štěstí. V zápětí je pak ještě následovaly fialové rukavice. Ploužil jsem se domů, těkal jsem očima doleva doprava ve stavu nejvyšší ostražitosti před kolem jdoucími, kterým by se bylo vhodné vyhnout. A bojoval jsem s nepříjemnými zjištěními stran své vlastní hlouposti. Proč mě už dřív nenapadlo, že Delacroix musel svou dnešní výpravu někam zaprotokolovat? Dokázal bych udělat takovou pitomost před vykopáním Tellinghastových psychotropních komponentů? Bylo zřejmé, že u nás zaklepou policisté, nejspíš ještě nad ránem. A ačkoliv Phoebe neměla mít tušení, že jsem někam odcházel, sama viděla Delacroixovy svršky a její ostříží zrak si jistě dobře všiml, jak jejich výrazné barvy, tak i látky. Bylo to v pytli. S vidinou obvinění z vraždy třetího stupně jsem začal hyperventilovat. Jak bych je mohl přesvědčit o své nevinnosti? Krucinál, vždyť jsem žádný závažný zločin nespáchal. Podnikl jsem pouze několik zbrklých, hloupých kroků, abych neuvízl v tenatech právního systému, ačkoliv jsem si tím zajistil jen to, že mě tenhle systém zcela ochromil. Ale utěšovat mě mohla minimálně skutečnost, že teď bylo na státních orgánech, aby vyrukovali s tělem oběti a pravděpodobnost, že se tak stane, byla zanedbatelná. Co kdybych si třeba do batohu nacpal věci na týden, skočil na půlnoční autobus a odjel z Rhode Islandu? Až pak zmizí další lidé z East Side, desítky svědků potvrdí, že jsem byl v té době v New Yorku, Filadelfii nebo kdo ví kde.
Ano, tohle bylo stéblo, kterého by se ještě mohl chytit tonoucí muž. Nohy se mi začaly pohybovat svižnějším tempem. Donesli mě na vzdálenost 3 bloků od kostela přestavěného na byty, kde jsem se málem proměnil v hromadu špinavého prádla. Ekonomicky smýšlející majitelé jedné pseudopalácové budovy z 19. století obehnali prostranství kolem své budovy plotem z plastových planěk. Upoutala mě barva na bílém rohovém sloupku a veškerý můj optimismus byl rázem tamtam. Světlo z pouličních lamp se odráželo na záplavě maličkých tyrkysových krunýřků. Když jsem se k ním sehnul, identifikoval jsem v nich jakési breberky prapodivného, podivně hvězdicovitého tvaru, chovnou populaci o několika stovkách exemplářů a ať se původně živili čímkoli, tady si pochutnávali na plastu. Několik dolních centimetrů sloupku už přežvíkali a zběsile pokračovali v krmení. Vydávali zvuk jako 1000 maličkých zubních vrtaček. Skutečnost, že Tillinghastův aparát skončil opět pod zemí, byla najednou zcela nepodstatná, stejně jako představa útěku z města nebo pokusu výhledově obhájit vlastní nevinnost. Cítil jsem také instinktivní pesimismus, že ničemu nepomůže ani rekonstrukce generátoru, že důsledky by nezvrátilo ani zapojení strojní fakulty. I kdyby se cizorodým broukům nedostalo stejného, nepřirozeně vlažného přijetí jako hudinkách, předznamenávaly blízké zroucení moderní kultury. Sakra, k čemu bylo dobré někam spěchat? Bylo to jako hnát se ke konci světa. U demů nečekalo ani jedno policejní auto. Slabá útěcha, lepší než žádná. Užiju si to. Potichu jsem vklouzl do domu, abych uchoval iluzi, že jsem vůbec nikam neodešel. Ale podobně, jako tomu bylo s naléháním na Phoebe, aby jela taxíkem, ani v tomhle případě jsem se nemusel obtěžovat. Neustále mezi námi stály dveře. Nikde nebyl patrný nepořádek, který by svědčil o jejím případném odchodu. Phoebe? Z pokoje se neozýval jediný zvuk, jediná slabika. Oněměla hněvem nebo tou apatií, která nad ní už začala získávat moc. Přitáhl jsem si židli z jídelny a posadil se na ní s lokty na kolenou, s bradou na zaťatých pěstích, s pohledem upřených na skleněnou kulatou kliku. Kdybych ji otočil, byly by dveře zamčené? Ať by byly či nebyly, rozječila by se moje manželka na celé kolo? Nebo bude tohle mlčení pokračovat do nekonečna, protože z ní v ložnici nezbylo nic než hromádka oblečení na chlupaté předložce? Mohl jsem jí půjčit svůj ochranný náhrdelník, nebo jí vybrat jiný talisman z papírové tašky s komponenty. Ale neudělal jsem to a měl bych si vyčítat, že mě to nenapadlo? Nechtělo moje podvědomí udělat z bytu opravdu trvalý staromládenský příbytek? Nikdy jsem neměl ve zvyku souhlasit s Freudem, že nic se neděje náhodně. Z pozorování dveří už mám rozbolavilé a unavené oči. Zadek necítím už celou věčnost. Měl bych si v souladu s původním plánem zbalit svých 5 čvestek, nebo se znovu zamyslet nad tím, jestli by nebylo od věci zkusit vzít za kliku. Ale neumím si představit, že bych se pohnul, což mě spoutává, jako bych byl vákuově přisátý k židli. Lidská rozhodnutí v každém případě brzy nebudou mít žádnou váhu a hudínky zdědí zemi. Nebo vlastně nezdědí, protože ty terkysové breberky požerou dávkovače mídla. Až se konečně dostaví policisté, mohou si samozřejmě cestu do bytu prorazit. Moje manželka může jednoduše dál setrvávat v dobrovolné izolaci, aniž se bude dít něco horšího, a já bych nemusel nést spoluvinu na její smrti. A čím déle se budu téhle spoluvině vyhýbat, tím déle budu moct odolávat nutnosti vypořádat se svou rolí v závratných plánech nenasytného chaosu.